Společnost 3D Fitness byla založena roku 2006 a já jsem Miroslav Jirčík, jsem majitelem společnosti. A naším primárním cílem je vytváření úžasná fitness centra v České republice a na Slovensku. My věříme, že webová prezentace je jedna z těch stěžejní při prvním kontaktu se zákazníkem. V historii jsme už prováděli 2 nebo 3 verze webu a nyní jsme vnímali, že jsme ve fázi, kdy chceme udělat web, který bude skutečně transparentní, bude srozumitelný a bude velmi odrážet to, co děláme. My jsme vybírali z několika společností a naším cílem bylo vybrat takovou společnost, která bude mít kompletní servis a zároveň jsme nechtěli stavět web na jednom člověku, aby to byl one man show v případě, že ten člověk nějakým způsobem opustí trh, tak my se dostaneme do obrovského problému. Proto jsme chtěli partnera, který bude silný, bude mít za sebou velmi silné reference a spolupráce s ním od prvního našeho osobního kontaktu bude působit velmi dobře a budeme si říkat, ano, to je partner, s kterým ten web chceme dělat. My jsme si nechávali dělat více vstupních studií, čili my jsme analýzu měli prodávat od několika nezávislých firm, i přesto jsme nabyli přesvědčení, že pokud chceme s někým dělat celý projekt, to znamená celý web, tak je správné, aby i společnost, která na B připravovat kompletní webové řešení, udělala vlastní analýzu. Čili s analýzou jsme byli spokojeni a plně korespondovala s naším zadáním. Realizace projektu ze strany 3D Fitness probíhala v naprosté pohodě. Důležitý, co musím vyzdvihnout, je naprosté dodržování termínu, kdy všechny dodané dílčí práce, které byly zároveň ve vstupní studii obsažené, tak byly vždy dodržené bezpodmínečně. Velmi pozitivně bych hodnotil komplexní spolupráce a zájem firmy iTom o navnímání činností a aktivit společnosti 3D Fitness. Jedna z nich určitě byla to, že osobně jsme navštívili několik našich klientů, kde firma iTom navnímala, co 3D Fitness dělá, kdo jsou jeho klienty a co jeho cílové zaměření v rámci celé webové prezentace. Zároveň probíhala spolupráce jako mnohem širším aspektu, což bylo prezentace firmy iTom a partnerství na kongresu 3D Fitness. Na spolupráci s iTom nejvíc oceňuji ideální komunikaci. Komunikaci, která je velmi dobře nastavená, kdy přesně vím, které kroky se budou dělat, co čeká na naší stranu a kdy my můžeme očekávat zpětnou vazbu ze strany iToms. Čili pokud bychom měli shrnout, komunikace, transparentní nastavení spolupráce a dodržování časové flexibility. Od prvního setkání jsem nabýval dojmu, že jsou to profesionálové na vlastním místě. První setkání s panem Musilem bylo zcela bez jakéhokoliv nátlaku, bylo velmi otevřené, bylo velmi věcné a od první chvíle jsme věděli, že je to firma, s kterou bychom spolupracovat chtěli, protože má svoje dílčí kroky nastavené správně. Dalším člověkem, který do týmu byl vsazen, byl pan Odl, kdy mě velmi potěšilo, že přímo klíčová osoba ve firmě iTom bude partnerem celého našeho projektu. Měl jsem pocit, že všichni, kteří se na projektu podíleli, si brali ten projekt jako vlastní a přinášeli vlastní iniciativu do toho, aby ten výstup byl co nejlepší, co nejúspěšnější a co nejkvalitnější. Mile rád budu doporučovat společnost iTom i dalším našim partnerům, klientům a přátelům, neboť si myslím, že postavit web může působit velmi jednoduše, ale pokud není správně nastavena celá struktura, jak komunikace, tak obsahu, tak cílu, tak se výsledek vůbec nemusí povíct. V tomhle směru si myslím, že iTom má proces velmi dobře nastavený a cílem se může povědět přesně to, co na počátku bylo definováno a co bylo očekáváno. Čili iTom bych jednoznačně prostě doporučil pro svoji kvalitu, pro svůj kvalitní tým lidí a pro svoji vysokou odbornost.